Ahoj, je pondělí a hned při pondělí hrajeme perfektní hru, kterou vám přišel představit Honza Bors. Ahoj. Recenzent Metal Gear Solid 5 Phantom Pain, což je titul, který si vyzkoušíme dneska. Honza tady s náma stráví hodinku a společně vám představí něco z toho, co se pak dočtete později v jeho recenzi. Mm-hmm. A ukážeme si, jaký ten nový Metal Gear vlastně je. Honza mi teďka před vysíláním říkal, že nebudeme hrát úplně od začátku, protože vám chce představit přímo to plnění těch misí a tak dále. Já mu pak předám slovo, aby to vysvětlil ty pohnutky, ale to jenom pro úplnost, abyste věděli, proč to není start new game, ale proč využijem toho místa, kde on se teďka momentálně nachází ve hře. No a tak jako vždycky a tak, jak z toho vyplývá, z toho, co vám říkám, nepochybně můžeme narazit na nějaký spoilery, ale to u takhle obrovský hry a hry, která je založená na tom příběhu, tajemstvích a tak dál, tomu se v podstatě nelze ani vyhnout. No a obligátně nezbývá, než dodat informaci, že chat sledujeme pouze u nás na hrej.cz, takže pokud se chcete Honzi na něco zeptat, tak já mu vaše otázky, ty zajímavý a hodnotný zprostředkuju. Neptejte se na to, kolik ta hra stojí, nebo jaký dá třeba hodnocení, protože to první si můžete najít a to druhý to zůstane tajemství a až do recenze. Otušit, ale... A prostě pojďme do toho. Jdem na to. Chceš něco přidat, než se pustíme přímo do hry? No, já zapnu mezi tím hru. Ano. Já tě už samozřejmě, co se týče spoileru, já se pokusím, tak ono to jako v téhle sérii vůbec jako složitý, protože myslím, že to jsou všichni až na ty úplně jako fanoušky, který o tom vědí víc než samotní asi tvůrci, tak tam asi moc spoilovat nejde a teď se zrovna nacházíme na vlastně úplně jako prvním rozdílovým prvku oproti ostatním vlastně, buď se doufám nepletu, ale Metal Gearovým hrám. Máte vlastně základnu, o kterou se opravdu musíte jakým způsobem starat. Je tam jakýsi mikromanagement, kdy skrz mise a skrz vysílání svých odsledů na mise získáváte peníze a suroviny a za ně vlastně stavíte nový a nový prvky do té základny, která tam jako dost pravděpodobně bude hrát nějakou zásadní roli, logicky. Jde o to, že vynovojka to do obrazu, ale dosti se to i v recenzi, ale to není nic proti ničemu, že tenhle Metal Gear, bych řekl s těma původníma, až tak moc nemá společného, co se týče jakoby konceptu té hry, že je prostě otevřenější, dovolí vám hrát opravdu jako strašně moc různýma způsobama tu hru a zároveň tím, že se to odehrává na obrovských mapách, ačkoliv ty jednotlivé mise jsou jakoby vždycky v nějakém sektoru uzavřený, tak i to chování těch vojáků a všeho všude víc to působí jako military hra, než jako špionážní hra, ačkoliv tu si z toho můžete vy udělat sami, což je podle mě obrovská výhoda oproti těm předchozím hrám, že prostě je tam jistá nelinearita v tom průběhu těch misí, protože nejsou uzavřený a můžete si tam konec konců v těch mapách sami pohybovat. Teď si zavolám vrtulník a vlastně pošlu nás do nějaký z misí. Ty jsi mi říkal, ty máš možnost ty mise opakovat, který už si i vyzkoušel. Mám možnost opakovat, mám za to určitě možnost nějakého jako odměny opět zkusit, protože ta hra vás hodnotí za ty mise, jak je probíhá, to znamená od nejlepšího, tuším, S-kovýho hodnocení až po nějaký Ečko, kdy se to prostě dali nějak úplně jako šíleně, ale takhle, je to takový jako motivační faktor k tomu tu hru hrát hodně stealth. Mm-hmm. Ale na druhou stranu vás ta hra k tomu nenutí. Tak, no, jestli jste si všimli, tak kolem mě běhá pejsek, to je vlastně jeden z parťáků, kterýho vy můžete, ale nemusíte v té hře získat. Aha. Takže to je odměna za nějakou misi, předpokládám no, předchozí. No, ne odměna, ale není to odměna, je to něco, co ty můžeš vlastně získat, aniž by to byla odměna. Prostě okay. Je to trochu vlastně možná kus náhody, kus ne. Okay. A nevím, jak je čas, když ho nechytneš třeba v jedný misi, tak jestli potom máš možnost třeba jinde, jo? Ale to prostě, protože
Metal Gear jako ten je hodně, hodně zaměřený na to, že unášíš jako všechno možný lidi, vehikly, nářadí, všechno prostě. Tak ono už to bylo vidět v tom prologu trošku, že většina toho prologu se točila vlastně okolo toho, že si někoho zachraňoval. Kdo hrál Grand Zeroes, někam... tak vlastně kompletní princip téhle hry zná. Prostě je Grand Zero sice, ačkoliv já furt nesouhlasím s tím, podle mě to je furt jako demo jedna mise. Tak ale má jednu obrovskou výhodu, že prostě vám ukáže, že tahle hra jde hrát úplně jako tisíc způsobama. Mm-hmm. Od nejbrutálnější střílečky, ačkoliv teda to musí být strašně těžký. Až po, což je taky druhý extrém těžký, až po jako úplně stealth, kdy nikoho prostě nezabijete. Tak ten chat se nám plní otázkama, který je hrozně moc. Musíte počítat s tím, že nám rychle mizí z toho okýnka. Já tady jednu z těch prvních misí. Já tě chci tady saturovat právě nějakýma těma čtenářskýma nebo diváckýma dotazama, ale zase ti nechci skákat do řeči. Dobrý, tak mi to řekni, zeptej se, já zatím si tady vyberu nějakou misi. Tak vybídej a zkus přitom odpovědět na otázku, jak se ti zdá inteligence nepřátel. No. Takhle, jako uvědomuji si, že ta hra je obrovsky komplexní, protože když si tam pobíháte po té mapě, což vlastně, víte co, já kašlu na misi, já udělám úplně jinou věc. Já tam udělám to, že si tam, pokud mi to dovolí, a přijdu na to, jak se to dělá, protože vždycky zapomenu, jak se to dělá. Jo, tady. Tak si můžu takzvaně jakoby běhat po té mapě akci to a plnit tam jakoby vedlejší nějaký mise, což na vlastně jednu můžu udělat, kterou jsem ještě neběžel, čím špádem, což pro mě bude taky trochu originální. Udělám si někde výsadek. Umělá inteligence nepřátel, hele. Je to počítačová inteligence, znamená, nejsou nějak kdo ví jak chytrý, jsou docela bystrý. A zároveň tím, že to není jako, že nejsou ultra chytrý, tak ti to dovoluje jakoby tu hru hrát. Protože představa, že ty vlítneš do základny, tam jako vybiješ po tichým způsobem půlku nepřátel a nikoho to tak jako úplně neštve. Jasně. Jako tak je to trochu divný, ale na druhou stranu na tohle ta hra reaguje. Já myslím, že můžu jenom představit ty charaktery, které asi mám zatím, což taky asi není nic proti ničemu. Mám tady pejska prostě, D-Doga. Kterýmu můžu kupovat equipment, to znamená, že potom ukážu, co se s ním všechno dá dělat a proč vlastně to je moje nejoblíbenější zatím postava. Mám takový speciální vozítko. Takzvané jako... Dual pod. Takový mini tančík soukromý, ale vlastně to nepoužívám, protože si nepředstavit, jak bych s tím jako stealthově hrál. Tak mám Quiet Snipera. Což je vlastně další z postav, kterou můžete a nemusíte mít. A každá ta postava má svůj styl, každá ta prostě věc, s kterou hrajete, má svůj styl hry. Ještě vlastně můžu mít koníka, což je jenom transport opruz prostě věc, protože potom co já jsem přednedávno jako konečně dohrál Zaklínače a tak tady koně nechci úplně. Koně tě nebere. Já jsem viděl docela zajímavý video, ve kterém bylo ukázané, jak jako můžeš kreativně koně využít, že kůň se třeba vykálí na silnici, díky tomu havaruje Jeep a tak. Je tam strašně moc jako způsobů. Je to tohle super, protože můžeš vlastně všechno nějakým způsobem vylepšovat. Ty získáváš vztah s těma jednotlivými postavami, co se ti tam nějakým způsobem jakoby znázorňuje. A přidávají se na ně možnosti, to znamená, bez začátku fakt jako uměl jenom poslouchat jako přiběhni nebo otravuj nebo něco. Teď já mám vestičku, kde on může jako někoho fakt eliminovat, což jako já využívám často, protože mě to baví. Můžeš čekat, takže můžeš jako prostě můžeš využívat ve spoustě možností, to znamená každou tu další postavu můžeš využívat jako různýma způsoby, což tu hru obohacuje právě i v tom, že ty mise můžeš opakovat a můžeš si ale zkoušet s tím vybavením, co máš a vždycky teda úplně jiný zážitek. Druhý jako typ zážitku je, že můžeš tu hru hrát jako ve dne, večer, to počet se tam jakoby dynamicky mění, no dynamicky jakože ti hra zahlásí, přiblíží se večer a najednou bum je večer, jo. Není to tak jako plynulý, pěkný. Ale funguje to, což je jako super. A má to teda vliv na to? Má to vliv. Mimochodem, když jsme u toho koně, tak tady vidíte na Afghánistán, vlastně tohle je prostředí Afghánistánu, což je sice takový strojí, ale musím říct, že to krásně ta strojost tady zrovna v tomhle prostředí funguje. A běžel jsem na koni, myslel jsem si, že v pohodě oběhnu nějakou hlídku, jestli mě všimli. A tam máš takový zpomalený režim, taky je trochu bullet time, no je to bullet time prostě. Když jsem dal z běžícího koně headshot krásně a byl jsem jako nadšený výstup, že to jako jde, že se mi to jako povedlo, to jako na tom gamepadu. Tak jo, jdem na to. Já se jenom omlouvám, já nemám zvuk, takže možná ten průchod nebude úplně jako čistý, ale pokud mi to úplně jako nepůjde, tak si nakonec přinělším ten zvuk vezmu. Tak já se tady... Mimochodem, jedna z četných otázek v chatu je taky, jestli
tu hru, protože teďka má velkou publicitu, tak oni třeba uvažuje člověk, který žádný z těch předchozích dílů nehrál, jestli jako ji vůbec může hrát, jestli ji pochopí, jak bude handicapovaný nebo omezený v tom vnímání toho příběhu, má to smysl, že ho začít zrovna tímhle dílem, to jsou jako laický takový dotazy, které padají dost často a jsou pochopitelný. Tak první věc, má to smysl a má to smysl u jakýkoliv Metal Gear hry, protože za prvý dneska existují internety, takže si každý ten příběh, když už chce, může dohledat, ačkoliv to je teda jako fuška, protože to je docela jako spletitý tím, jak se tam prostě různě mění jména, klonování, blablabla. Těch dílů je hafo, protože nejsou jenom samozřejmě ty klasických pět, ale spousta spin-offů nebo věcí, které na tohle třeba různě navazují, což třeba byl ten Peace Walker. A je fakt, že když nemáš aspoň trochu povědomí o tom, co se tam jakoby děje, tak tě to mate, ale jako na druhou stranu je tam, ty sbíráš takzvaný jako audiokazety, prostě já nevím, jestli to dnešní jakoby diváci zná některý, ale prostě existovalo něco jako pásky. Sbíráš takový starý iPody. A sbíráš starý prostě klasický magnetofonový pásky. Okay. A na nich vlastně se furt vysvětluje něco z minulosti a takhle. Myslím si, že dokonce člověk, který je absolutně nezasažený tímhletím univerzem, tak na tom bude vlastně ve výhodě, než ten, kdo to hrál a nemá takový ten ale ucelený dojem jako nějaký totální fanoušek. Protože tebe to mate, že jo, samozřejmě, protože jak jsou ty díly cik-cak, a ještě jsou cik-cak označeny, není to jako vězní války, že potom prostě jasně. Něco trilogie, přeznámkovali prostě, tak tady to prostě, že pětka je vlastně před čtyřkou, i před jedničkou, i před dvojkou, zároveň po trojce, jo, je to takový zmatený, ale každopádně tohle je vlastně jeden. Trojka je vlastně taky úplný prvopočátek těch Metal Gearů, pokud já teda říkám kravinu, doufám, že mě třeba někdo opraví nebo mi dá za pravdu. A tohle je taky jako pokračování, vlastně to, proč úplně vznikly ty další díly, když to řeknu jako hodně blbě. Jsem nepřátelský základny, což jediný vlastně jako zvláštní věc, tuhle základnu jsem mimochodem jako likvidoval několikrát. Vždycky se ty Sověti vrátí, protože se to odehrává vlastně za ruské intervence Afghánistánu. Jeden z dotazů byl taky, jestli pes může zemřít. No, nevím, možná může v příběhu zemřít, ale pochybuju, protože to je tak nastavený, asi spíš, aby si jako sbíral. Jasně. Nestalo se ti to tak, že by ti v misi zemřel? Ne, o něho můžu střelit, on se jako probere a zase jako může fungovat. Tam jde o to, spíš, jestli se chceš nebo nechceš prozradit. Jinak já poprosím, já jsem se už o tom bavil s Jirkou a poprosím vás diváci, jestli ať se ptáte, protože vlastně já po tu hru se pokusím procházet hodně potichu, hodně jako nenápadně svým způsobem a není tak akční, aby tam jako bylo zas až tolik co ukazovat. To se nemusíš vůbec bát, dotazů je spousta, já jsem tě teďka nechtěl přerušovat nebo ti skákat do řeči, ale teď je určitě ten moment, kdy se s těma otázkama můžete přihlásit zpátky, protože rozhodně by nebylo vhodný Honzovi narušovat tok myšlenek, ale teďka se do toho můžete pustit znovu. Hodně se jako není problém, to ta mise se dá vždycky zopakovat. Teďko vám ukážu prostě, jak se tady tý, jako hře krade. A dost možná to zbudí i rozruch, co je zbudilo. Kam asi zmizelo autíčko. A převedeme si rovnou druhý prvek, takzvaný terminologicky zabití a úder psem. Čili já mu dám příkaz. Nic netušícího chudáka a tam je hodný pejsek. Tak, někdo se ptá, jaký má význam posílat ty nepřátele pryč padákem nebo něčím, vidím to správně padákem. No, má to ten význam, takhle mrtvolu nemůžu, jo, tam mi to dovolí maximálně sebrat, někam skovat, to znamená do popelnice, na záchod, kamkoliv, nebo ideálně tady do řeky, jo. Ale má to ten význam, že jak máš tu základnu, tak ty vlastně si buduješ vlastní soukromou armádu. Tím pádem ty můžeš zkusit uníst, což vám ukážu, uníst prostě nějakou osobu, buď uspat nějakou pistolí, nebo zmlátit, nebo přidusit, nebo vlastně něco. Takhle nechtějí jí naverbovat. Do základny, jo. A tam je šance, že jí naverbuješ. A vlastně ty vojáci mají různou škálu, já to ukážu tady na jednom. Když si ho najdu, tak když si vynaleznete určitě, já tam na něj nevidím, je to skrz nějakou překážku, ale tamhle je nějaký, který bude vidět. Tak ho poskenuju a tady vlastně zjistím,
jak je dobrý. To znamená, tady vidíme, že už je docela dobrý, má Ačkový, Bčkový skilly, což se v té hře samozřejmě projevuje tím postupem, to znamená, furt narážíš na lepší a lepší vojáky. A ta samotná základna má několik jako platform, což si taky můžeme ukázat, já vlastně ji můžu ovládat skrz ten iDroid, kde vlastně tady dole si přeskakuju, co mám, tak mám jako základnu a ten výčet je, že mám vlastně nějakou combat unit, pak vývojový oddělení, development základny, nějaký support, výzvednou službu a tak dále. Všechny tyhle ty jednotlivé vlastně prvky těch základny já můžu postupně vylepšovat, to znamená, teď vidím, že vidíte, že se mi vlastně jedna dělá, je to samozřejmě otázka vždycky nějakého času, který v týře strávím. Zároveň to po mně chce nějaký suroviny, který tam taky sbírám, to se taky ukážeme. A vidíte, že mám vlastně tu základ napěchovanou lidma, což jsou přesně tyhle ty unesený lidi nebo dobrovolníci, který se mi tam sami hlásejí. Jasně. Ale neunáším jenom vojáky, můžu unášet, prostě krást techniku od vozidel po ty lidi, až vlastně i ty mise nabízejí jakoby nějakou určitou svobodu v tom, že tak teď si ukážeme bullet time, protože jsem si ho nevšiml a zmáčknul jsem blbý tlačítko, ale nevadí, ještě jsem udělal jednu blbost, což je něco, co vám může zachránit jako strašně kejhák a zároveň je to něco, co mírní nějakou frustraci, když prostě si něčeho nevšimnete, proto se prostě stane, že těch vojáků v těch základnách je poměrně dost, já bych řekl, že tak jako přes 10 třeba, což jako se takhle nezdá jako velký číslo, ale vzhledem k tomu, že ty základy nejsou velký. A vy si označíte třeba 8 vojáků, řeknete si OK, tak vás třeba vždycky ten 9. 10. někde překvapí. Takže to je jakoby šance na poslední chvíli třeba jako odvrátit ten poplach za cenu toho, že někoho zabiješ. No, ale tam jde právě přesně o to, že máš třeba speciální bonus za to, že nikoho nezabiješ. Chápu. Což já jsem teda ještě nikdy neudělal, protože jako já jsem uchyl a baví mě to docela. A tak je to asi legitimní způsob, jak to hrát, že jo, nebo prostě je to stealthová hra, takže samozřejmě člověk jako primárně by měl stealthovat. Co mi ta hra připomíná, paradoxně mi nepřipomíná tolik Metal Gear, jako mi nejvíc připomíná jako kombinaci Splinter Cellu a Hitmana 2 ve větším prostředí. I ten způsob, jaký prožívám tu hru, protože přesně se stane tohleto, že mě takhle překvapí voják. A já normálně jdu a na ferovku třeba restartuju misi, protože já prostě nechci ho zabít třeba, nebo chci se tomu co nejvíc vyhnout. A pak samozřejmě, když už jako tohle se mi nepovede několikrát, tak zase naopak jako jdu kidly style, protože už jsem jako tak vynervený, že nemůžu, což tohle má ta hra strašně něco společného s Bloodbornem, jo. Kdy vás ta hra vlastně nějakým způsobem baví, nutí to nějakým způsobem zahrát. Což je super, protože jestli se jako, ačkoliv se, když se podíváte na tu grafiku a tohle, tak to jako není žádný high-end, jako proti třeba Zaklínačovi něčemu, absolutně ne. Ale je to vykoupený tím, že tu hru prostě můžete hrát prostě furt. Neustále můžete hrát ty samý mise a zkoušet různý způsoby. A různý způsoby s novou výbavou. Teď si uděláme třeba odstřelování. Když mám vlastně vylepšenou sniperovku s tlumičem. Mimochodem, ty říkáš, že se dají ty mise hrát furt do kolečka, nebo ta hra furt do kolečka. Někdo se ptá, jestli jsou všechny ty mise... Jestli všechny ty mise jsou nějaký infiltraci, základny, nebo jestli jsou ty scénáře různorodější? Je to různý s ohledem na to, samozřejmě máš tam hodně misí infiltraci, základny, někoho uníst, zabít, což ti ta hra většinou jako, což je super. Máš třeba za úkol zbavit se nějakého generála, jo, zabít ho, eliminovat ho. Ale to neznamená, že to musíš udělat. Můžeš to taky uníst, jo. Můžeš zjistit nějaký info, ale je to všechno jako... Na tobě ta hra ti vlastně neklade jako úplný překážky. Samozřejmě jsou mise, které jsou trochu přímočařejší, ale neklade ti ta hra úplně jako překážky. Což kromě tohohle teda jak listý řeky, jo, ale... Poběru to jenudy. Já mám ten druhý, třetí díl, vlastně konec konců skoro každý, který jsem hrál, spojený se spoustou jako fantastických prvků, nebo takovým jako nadpřirozeným, nebo vědecko-fantastickýma záležitostma. Když je takhle sleduju, tak to právě připomíná, dejme tomu Splinter Cell, něco, co je prostě military akce. Tyhle ty věci jsou v té hře přítomné taky? Myslím nějaký jako nadpřirozeno, nebo takový jako, ty jako... Ostatně hrál si všechny ostatní Metal Geary, takže víš, jak to asi zhruba funguje, tahle série. A teď jsem to posral, tak ho uděláme. Ale je to přesně jako prostě všechny takové ty speciální postavy, ty hlavní postavy, co tam jsou, tak jsou něčím výjimečný. Jo.
Pes třeba ne, ale třeba konkrétně ta Quiet, tak ta se umí, ta je výborná sniperka, umí se zneviditelňovat, prostě vůbec jako není to člověk vlastně, stejně jako spousta dalších z vás, co viděli třeba trailery, tak jste tam viděli, že tam jako jsou takový jako zvláštní, nereální postavy, což je něco, co to ale okořenuje. Není to něco, co vás jako tady štve. Protože si to prostě nehraje na to, že to je jako ultra realistický. Vlastně na tom je strašně cítit to Japonsko, že to je takový jako precizní, ale zároveň to jako není úplně reálný. Mimochodem, teď jsem z jednoho z těch dotazů jako vydedukoval, pokud jsem to správně pochopil, že ty jak máš tu mechanickou ruku jednu, takže to, jakou má barvu, reprezentuje to, že si dohrál nějak speciálně Ground Zeroes? Je to možný, ale já se teda přiznám, já jsem Ground Zeroes nehrál. Aha, protože já jsem to neměl na čem hrát a jako dávat se mi předtím 9 stavek za tuhle hru se mi fakt jako nechtělo. Ale samozřejmě to je prostě fanouškovská záležitost a můžeš tam mít možnost nahrát si data z té hry. To znamená, nějaký efekt to mít bude. No, my jsme třeba psali o tom v jedný z novinek, že můžeš mít právě naverbovat do té základny Kojimu, pokud si ho zachrání už v tohle je super, čím se dál ve hře, tím jako ty jako jednotky jsou vyčuranější, to znamená, oni používají. To jsem byl teda chvíli sám docela zmatený z toho. Takhle tě matou, protože jasně. Jako moje osobní teorie je, že prostě na nějaký tvůj dohled se vejde takových 10 až 12, možná 15 vojáků na základnu. Ale máš jich tam takhle opticky mnohem víc, protože prostě asi by to ta technika nebo ten engine nezvládl, jo, jich tam mít víc, aby fungovaly. To je moje teorie, proč jich tam ještě není jako dost víc. Ale tím pádem si vlastně ta hra pomáhá těmahle způsobama. Někdo v chatu se taky ptal, já nevím, jak si v tuhle chvíli daleko, ale to nevadí. Ta série vynikala, nebo někoho štvala naopak tím, že má extrémně dlouhý animace, různý ty příběhový a tak, když je tam nějaký dialog nebo nějaký vyvrcholení. Ne, to je určitě dobrá věc, což, ale to by člověk zatím neměl dělat, ale jaká je nejdelší, na kterou si zatím narazil? Ale nejsou tak dlouhý. Není to takový extrém, jako hodně u té čtyřky. Tady hodně hraješ. Tak teď jsem vám ukázal vlastně únos vojáka. Těch padáků, teda balónů, já říkám padáků, že jsem to tam prvně viděl, těch máš jasně neomezeně? Ne, máš jich podle toho, jak vyvíjíš je v té základně. To znamená, začínáš s nějakýma 12, který ale unesou vojáky jenom. Pak jich máš 24. A ty můžeš umíst třeba jeep. Pak jo? Unesou vojáky, tak jenom vojáky a pak to můžeš ještě jako vylepšit o tu možnost, že uneseš techniku typu toho, co teď ukážu, spíš radši na tom, na radaru, ale typu minomet. Jasně. A teď už mám vlastně vylepšený takový, že můžu krást i auta. Co je to, že nemůžeš krást vrtulníky, pravděpodobně, aspoň si myslím, že ne, protože tam ani není interakce, že by do nich někdo lez, reálně, a ani tanky. Takže co se vrtulníku týče, tak jsi jenom pasažer, necháš se dovíst na místo té mise nebo přesunout. Jo, přesně tak, a co se týče jako nepřátelských vrtulníků, tak ty tam vyloženě jsou jako takový prvek, který ti znesnadňuje hru, protože v momentě, kdy tě objeví, tak končíš prostě, pokud se střelíš. Tak pak je tady pár otázek, na který jako já myslím, že i kdyby si tu odpověď znal, že bychom odpovídat neměli, protože to už jako zavání větším spoilerem, jako jestli je v té hře Raiden, to prostě nevím, jestli jako je dobrý se pouštět do těchto těch příběhových věcí. Asi nebudem, ale na tohle klidně odpovím, že nevím. Ok, tak to je o to jednodušší to je. Ale jo, mimochodem tohle jsem udělal schválně, jsem se vlez, protože to strašně mi to prostě připomíná jedničku. Tu jedničku, že jo, Metal Gear Solid, jasně, to když to tam na té Aliašce, že jo, no, probíráš to v základnu. Což je mimochodem jako jedna ze skvělých her, kterou prostě v té době všichni jsme hrali většinou na PCčku, tak byla taková nedoceněná ta hra, podle mě. A možná jenom tady lokálně, teda jako možná tady lokálně. Já myslím, že zpětně se dočkala jako té toho respektu. Doporučuju to, protože to je prostě samozřejmě je těžkopádná ta hra na dnešní jako způsoby. Tady vidíte, jak kradu, prostě sbírám ty různý materiály. Nikdy člověk neví, na co narazí znova, protože já jsem tuhle základnu několikrát prošel. A stejně si můžeš vrátit a jak jsi říkal, vrátí se ty vojáci a vrátí se teda nějaký proviant. Samozřejmě tady už na té mapě vidět, že už jsem tady jako byl. Každopádně já se za chvilku vrátím do té oblasti zpátky, abych splnil vlastně tu side ops, kterou si zaškrtnu za chvilku. Jsi schopen nějak vyčíslit, kolik času už jsi v té hře strávil? No, tam to dokonce někde vidět, ale určitě jsem přes 40 hodin. No, tak to je perfektní. Kdo tvrdí, že to má za 40 hodin dohraný, tak prostě no, nebudem se s tím moc mazlit. No, tak ještě ukážu vám jednu věc, vlastně to jsou další věc, další pěkná jako feature té hry.
Jsem přes 40 hodin 100%. Nemám to absolutně jako, nevím, jak jsem daleko v příběhu, protože nikdo to nechce prozradit. Rozumím. A je to no, tak jako nějak myslím, udělaný. Že to číslo mluví samo za sebe, že recenze bude jako poctivá, že to není žádný jako je to hodně zahraný, je to hodně zahraný, protože mě baví. Prostě je to jedna z mála her poslední doby, která vám dovolí hrát. Prostě můžete hrát, jak chcete. Jak chcete a znova, tím pádem jako se za ní prostě vyplatí. Prostě vyplatí se jí pořídit, protože to je jako, je to hra, je to hra a ty prostě co do ní vložíte, ať je to kolik chce, tak se vám vrátí zpátky, protože to není takový to, že to dohrajete příběh a nazdar. Chápu. Typu Zaklínač, který je sice dokonalej, výborný, úžasný, taky by si to měl každý zahrát, ale když se zapnu za další dobu, prostě za 5, za 6 let třeba, až si budu chtít zaspomínat, protože to už znáte, nebaví vás to hrát znovu. Já blbosti. Když se spustil do toho hodnocení, někdo se ptal, jak bys hodnotil soundtrack, jestli se ti líbil a tak. Mě to baví, není to něco, co by mě rušilo, což je základ toho, že to je dobrý. Není to něco, co bych si pobrukoval. Takže není to tak, jako Zaklínači, kdy jsem rád některý ty skladby prostě už si pískal doma i s přítelkyní prostě a jsme z toho byli zmangořený, ale vlastně nás to bavilo. Tady není nic, jako, co já bych si zapamatoval, ale tak teď asi tím, že té hudby tady je prostě strašně moc a není to podle mě jako vyloženě. Nahodili je tady spoustu hitovek prostě z těch 70. nebo 80. let, jako dokonalý. Takže jsou to hodně nasměju tady tím způsobem, jako je to vtipný. Myslím, že je tam jako hodně vychytaných jako věcí, že se u toho člověk zasměje, samozřejmě tam je spousta věcí, které vás prostě jako štvou. Což mě třeba osobně štve, že to je prostě celý postaví na Kojimovi, ať je to sebe lepší tvůrce, tak je všechno jenom Kojima. Ačkoliv to určitě jako nedělal sám, takže chápu, že tam toho egoismu je hodně, což potom se odráží na tom, teď jsem mimochodem zničil komunikaci, což vyláká mimochodem i ty lidi na té základně, že to není asi úplně normální, že nám teďko nejdou vysílačky. No a tak nějak jako potom, když je to Kojima všechno perfektní, tak samozřejmě to všechno negativum jde za ním, protože samozřejmě ta hra má i své jako stinné stránky. Což ale vám klidně prozradím, to jako všechno totálně jako přebíjí to, že, to si, že prostě tu hru můžete hrát. Prostě dovolí vám hrát, jak chcete. Neklade vám překážky. Někdo se taky ptal v chatu, jestli je pravda, že když namíříš na osamoceného vojáka, že se ti vzdá. Nevím, jak to mají v umělé inteligenci, ale jak kdy. Někdy se vzdá, někdy ne. Někdy se stane, a záleží, podle mě záleží i na tom typu toho vojáka, jak jsem vám ukázoval to ABC hodnocení. Jak si dobře stojíš. Takže když prostě ty tohle uděláš proti nějakému borci, tak ty vidíš, jak on vytahuje třeba kudlu a snaží se tě jako zabít. Že naopak jako bojujou a tím tomu dodává jako trochu koule, protože se ti může stát, že skvělou misi, kterou máš rozehranou, tak to úplně zkazíš. Jo, a tamhle vidím, že mi bliká voják, já se podívám, jestli neběhá venku. Je vevnitř, což je výhoda, protože já vám chci ještě ukázat klasický výslech. Tyjo, tady hledají, co se to tam stalo v té místnosti. A tady už vidíme, že má dokonce už nějaký štít. A to zvládnem, modlete se. Jo. Což tohle je přesně super, protože předtím už by byl alarm, tak tahle hra vám prostě dovolí tady ten moment, než ten voják se pamatuje. Já se můžu hodně něco zjistit, on mi samozřejmě tady jako nic toho neprozradí, ale získám zase nějaký body. A teď je prostě kuchnu, protože to s ním. No vidím, že se s tím nemažeš. Jako jsem čel pár dotazů, jestli hry opravdu nemají jako vliv na psychiku jako jedince, co se týče jako násilí a tak. Já tvrdím, že mají. Já jsem za to rád. Tak a tady si základ nevypadnu, to jsem spíš tak ukázal jako pro nějaký efekt ukázání jako spoustu různých způsobů, co udělat samozřejmě do té základny, co můžu dělat různým způsobem, ukrást auto, vyjet tam. Jediný co, že, a to mi přijde trochu jako škoda, že to není až tak vymakaný, že kdybych třeba přijel autem a jen tak projížděl, tak si nikdo podle mě nemůže reálně všimnout, jestli jsem voják tý z frakce nebo, ale nebo nejsem. Zmenuší. Nebo když seš prostě zabiješ hlídkujícího vojáka třeba tamhle v té strážní věži. Takže si nikdo jakoby, a budeš tam prostě místo něj postávat, tak si na dálku bys jako neměl by si nikdo všimnout, že něco jako, že to nejsem já, že to není on. To si myslím, že je trochu škoda, ale ta hra samozřejmě tím sází na to, že
vám klade přesně jako trochu nástrahy do cesty typu těch vrtulníků a tak, který vás prostě poznají a pak jste v háji, a pokud nechcete tam jako rozjet nějakou šílenou jako cílečku a sundávání vrtulníků, bazukou a tak, což já nejsem úplně příznivcem takovýhle stylu hraní, a radši když mám přesně misi typu znič kolonu tanků, tak radši jim poskládám jako C4 a miny. Jasně, nějakou nástrahu. Nástrahu a pak to třeba léčku jako dodělám nebo udělám takovou léčku, protože to jako já s tím radost. Že ti padnou prostě vzít bazu, pasti. Přesně, nevzít tu bazu, což, oni teda, což je to, ta umělá, což je náraz na umělou inteligenci, byla ta mise, kdy jsem přesně tohle měl za úkol a zmocnil jsem se právě nějakého minometu a začal jsem tam na ně prostě střílet. Vidíme, že jsou nahoře. Začal jsem tam na ně střílet a oni tam prostě postupně začali stejně do těch ran jako jezdit, no. Tak jako je to něco, co je trochu hloupý. Na druhou stranu některý ty jakoby ta hloupost umělé inteligence zase vám dovoluje to, že to není taková jako úplná frustrace v tom, že je jenom jeden postup, nebo nemůžu udělat tohle, nebo ta hra dává hodně druhých šancí, bych tak jako řekl. A pak vám to samozřejmě třeba vrátí na tom hodnocení, to znamená, můžeš si třeba, když si to vylepšíš v té základně, můžeš si zavolat jako bombardování, ale už rovnou počítáš s tím, ta hra ti to řekne, budeš mít horší hodnocení. Jasně. Někdo se taky ptal na ty obleky, který Snake nosí, jakým způsobem ovlivňují třeba tu hratelnost. On taky, ten tazatel říkal, že si všim, že když má nějaký maskáče a splyne s tím prostředím, takže pro ty nepřátelé teda jako neviditelný nebo jistý. Já si skoro teda myslím, že 90% těch oblečků je na efekt, prostě oni ti stejně, když chodíš v té trávě a chodíš potichu, nevidějí. Jo, kor třeba tenhle, já ho třeba nosím, protože se mi prostě líbí, stejně jako to máš na spoustě hrách, že jako máš šanci oblíknout toho hrdinu. Jasně. Ale máš tam i obleky, nebo minimálně teď jeden, který jsem vyvinul, který už přesně ti dovoluje podle mě to, a já jsem ho neskoušel teda, takže nechci kecat, ale moje tušení je, že ti dovoluje to samé, co bylo vlastně ve čtyřce, že splyneš z prostředí. Ale zároveň ti to už ta hra zase říká, když použiješ tenhle oblek, budeš mít horší oblečení, horší hodnocení. Tak to je asi pěkný, že ten, kdo si to chce udělat hardcore, tak do jistý míry může tím, že si vzdá teda těch gadgetů takovýchhle a dělá si to obtížný. No, teďka vám ukážu, zkusím to. Jsou ve hře VR mise, co je taky jako klasický součást? Myslím si, že nejsou, ale jsou přesně vynahrazeny tady těma side obsama. Protože já si tady v tom VR mise nedovedu moc představit, protože tady prostě jako většinu času trávíš někde v exteriéru. Dokonce si myslím, že ta hra je na to vyloženě jako dělaná, že představ, že tady to hraješ jako v interiéru, tak to nebude. A když se tam dostaneš, tak jste si všiml, že to není jako úplně jako košer, to dělá na ten otevřený jakoby svět. Když teďka tohle osejmem, ty vpravo si toho nevšimnou? Přesně tak. Protože to dělám potichu, jsem jako musí zase vzít potaz, že jsem jako nejlepší jako jo, to ultravále, já to nespochybnuju, jenom mě to zajímalo. Jako teď by si byl asasín, nemyslím tak sebe, ale tu postavu, víš? Chápu. No ty taky. Já jsem se taky zabiják, že jo. Okej. Okay. Jo, ale jak ty kolitře? Prostě nebudem se s tím mazat. Ano, jsi přísnej, no. Musíme se něco dozvědět. Ale jako mimochodem tady to, že je můžu vyslýchat, tak já většinou těch jako běžných vojáků se nedozvím nic víc, že tady je někde nějaká skovaná gazeta a vybavení a tak. A teď vidím, že tam vypukla nějaká bouře, ta tě nějakým způsobem ovlivňuje, no, krom toho, že teda špatně vidíš. Tak, vidím špatně a vidíš špatně nepřátelé. Aha, a funguje to výborně, funguje to totálně výborně v tom, že ty můžeš prostě nějaký ty super těžký jako pasáže, si prostě vybereš tu cestu, která je jakoby lepší, ale zároveň není až tak jednoduchá. A padne ti do toho bouře, že prostě jdeš, prostě proběhneš to, modlíš se. Protože mnohem to víc dovoluje to, že nemusí být stealth. Prostě se samou sobě všichni mají blbější podmínky. Já to můžu samozřejmě vylepšit. Myslím, ne, tak tady to úplně nevylepším. Každopádně prostě můžu mít termovizi, noční vidění. Můžu mít samozřejmě, ale vypni se. Jako musím se přiznat, že já jsem s tím ovládáním, ačkoliv si myslím, že je perfektní, protože je strašně komplexní na to, co ta hra dovoluje, tak se stejně, ale občas spletu. Musím říct, že jako kolikrát mě to stálo jako restart mise dobrovolnej, protože jsem si prostě splet tlačítka. Tak jednu se obsku jsem splnil, ale tak teďka vám ukážu nějakou ostrou misi asi. Jo, ukážu vám, jak se posílají týpci na mise, vlastně, ty mi vlastně taky vydělávají. Už vidíte tady, že mám jako různou škálu těch vojáků, to znamená nejhorší C-čkový, nejlepší A+.
Na některé ty mise je potřeba, tady vidíte, že už musím mít jeep, to znamená, musel jsem ho někde uníst, nebo ukrást. Na některé tady ty zrovna tu jako misi nemám, ale byl třeba potřeba nákladák, což mě iritovalo, protože já jsem ještě neměl vyvinutý ty balonky. A nemohl jsem ho prostě ukrást, prostě to nešlo. Není to, že s ním někam odjedeš nebo to? Ne, protože do toho vrtulníku nenaložíš. Jasně. Základna je na moři, takže... A základna je na moři. Chápu. Na té základně samozřejmě tam máte taky site opsy, to znamená, co většinou nebo vždycky to spočívá v tom, že máš se střelit nějaký různý terče v určitém čase. Je to takové jako challenge s kámošema nebo na internetu, jasně, kdo to udělá rychleji, což může a nemusí být zábavný. Asi jako to baví. Tady jako vidíme, že těch site ops misí, což nahrazuje ty VR mise, podle mě je spoustu. Asi i ta, jako ta obtížnost je taky různá. Ty žlutý site opsky jsou příběhový. Upřímně řečeno, nevím úplně, proč je to braný jako side ops, prostě třeba ti to zbyde, že to musí splnit, pro žádnou jinou misi jako nemáš, ale proč ne, je to nějaká jako klika. No a pak máš prostě, máš je různě hodnocený a tak dále, tady máš vlastně na té základně, to jsou ty střílečky a furt přibývají. A ta obtížnost je samozřejmě podle toho, jak si to uděláte a jak to je nastavený, jo. Já jsem taky třeba tady, jak jsem je zabil, tak taky jsem to mohl úplně nějakým způsobem podělat a mohlo to dopadnout úplně jinak, stále se, že mi třeba ty nepřátelé utíkají. Jo, stane jako spousta věcí. Tak, a já si zastavím teda misi normální. Helikopter nepotřebuju. A dám tam nějakou ze začátku, třeba tuhle. Někdo v chatu podotýká, že těch vedlejších misí je 157, což je teda jako obrovský číslo. To je dobrý číslo. Jediná nevýhoda těch vedlejších misí, že se asi nedají, nebo oni se dají opakovat, tam vlastně jsou, všechno se dá tady v té hře opakovat. Takže... Ale nejsou zase tak, jako nemůžu říct, že by byly úplně zábavný, jo. Je to prostě malá mise, jenom takový to hraní si využívat toho prostředí. Jako, on se totiž někdo v této souvislosti ptal, jako není to stereotypní a tak dále, ale ona asi ten tomu stereotypu se musíš bránit ty sám tím, jak si to hraješ. Ano. Jako, že to je trošku sandbox v tom smyslu, že si musíš prostě říct, OK, já se vrátím do této základny, ale udělám ji úplně jiným způsobem. Je to tak. Jako, mě to začátku třeba strašně štvalo, že... že jednu základnu prostě zničím a najednou zase tam je. Ale vlastně jsem pochopil, že to osvobozování samotné těch základů, to znamená, baví se veškerých nepřátel v té základně. Ti dá nějaký určitý body a tak jako dobrý pocit, že jsi to jako zvládnul. Ale nesmí to člověk brát prostě nějak příliš vážně. No. Jak je ten svět vlastně velký? No, podíváme se na mapu, já vám to ukážu. Je to jedna mapa nebo tohle je to třeba víc oblastí? Máme víc oblastí. Nebudu, já věřím, že jste si to teda všichni asi našli, ale budeme vycházet z toho, že teď máte tuhle a okay, pak je tam ještě jedna. Dobře, jasně. Jsou zhruba takhle velký, to znamená, nejsou ani, jsou tak středně velký, jo, aby se všude dostal v podstatě pěšky. Zároveň jsou, tím, že to se to odehrá třeba v tom Afghánistánu, jsou to kopcovité oblasti, to znamená, dovolilo ti to strašně moc různých strategií, boje, výzvědy, každý se tam prostě v tom najde. Jo. Nebo aspoň, myslím si, že jako ta hra samozřejmě hraje na tu strunu, hraje to stealth, hraje to stealth, hraje to jako co nejvíc prostě potichu a užívej si to. Na druhou stranu můžeš vyvíjet kulomety, můžeš vyvíjet prostě různé těžké zbraně, využívat prostě všechny místní jako techniky, do které jde vlíst, anebo jako z nich střílet. No to mi totiž nahráváš, že ti do toho skáču, promiň. Může se najít člověk, který prostě z nějakého důvodu stealth vůbec nehraje, jak si říká, nehraje Hitmana, nehraje Splinter Cell, prostě ho to nebaví, nebo mu to nejde, miluje akční hry, hraje third person akce a prostě teďka všude slyší o Metal Gearu a říká si, tak já tam Metal Gear chci taky hrát, tak je to jako legitimní způsob hrát to jako third person akci, prostě se tím, neřeším teďka to, že by se to třeba tak hrát nemělo, nebo že tam nejsou ty kořeny, tak, ale jestli si to užiješ. Ne, na tom je krásné to, že nemělo, tady v té hře jako neexistuje podle mě. Podle mě někoho, koho to baví, si to užije. Na druhou stranu pro ně ta hra bude strašně těžká, takže bych řekl, že to je docela i výzva. Zároveň to jako není střílečka, jo? Takže představa, že vítnu do základny, vystřílím jí a furt to přede mě klade další a další vojáky, úplně není, ale když já nebudu se chovat stealthově, ale jsem viděl, že se něco pohybovalo někde a jsem slepý, zajel to. Když já se prostě nebudu, to znamená nebudu ničit jejich vysílačcí systémy. Nebudu je steltově zabíjet, budu prostě to hrát, že přijdu do základny, uvidím prvního panáka, rozsekám ho prostě bez tlumiče kulometem, jdu dál a takhle budu po všech střílet, tak oni si volají posily. Fungují tam tyhle ty mechanismy a tím pádem ti dovolují jakoby
to tak hrát, ale řekl bych, že to je skoro nastavený tak, aby tě ta hra jako zlikvidovala. Rozumím. Ale je to legitimní tak hrát. Je to totálně legitimní a jako myslím si, že kdo to tak hraje, tak je docela i frajer. Tohle je docela dobrá otázka, to mi trochu připomíná Last of Us, kde všichni řešili, že ty nepřátelé nevidí tu holku, která s tebou putuje. Jestli je to tady s tím psem podobný, jestli ten pes tím může prozradit. No, prozradit nemůže. Ale nemůže, ale v momentě, kdy ho já pošlu něco udělat, tak už je to efekt, kdy mě prozradit může. Jo, protože, ale myslím si, že to je dobře, protože v momentě, kdy samozřejmě jako je pes docela běží, že se chová inteligentně, ale stane se, že, nevím, jestli to bude vidět třeba tady, ale já vlezu na skálu a on tady prostě pobíhá a já prostě budu chtít být tady, abych se skal patrole a já ho nedonutím mít vedle mě tady zprava. Jasně, to chápu. Jo, takže by to asi nebylo dost dobře možný. To znamená podobný opravdu jako vlast v tom, že není to ani tak chyba, jako spíš feature, aby tě ta hra prostě netrestala. No, což je dobře. Nebo z mýho pohledu to je dobře. Tak ukážu vám další, doufám, vychytávku, nebo jako takovou jako pěknou věc. Aj, špatný střelec. Jenom na moji obranu docela blbě tady vidím. Na to takhle, protože se tak nesoustředím bez zvuku. Ale tak nevadí. Myslím, že i tak to střílení mi docela jde. Tam unesl ten kamion, tady ten vojenský nákladák, nebo možná by mě někdo řekl, že měl úplnou blbost, ale já tomu tak říkám prostě. Nejsem jako military naslepený, takže tomu tolik nerozumím. Ale baví mě to. Extraction arrived at mother base. Tak jsem něco jako splnil, tak mi to ukazuje, že jsem do základny dostal. Týpka. Ale to bude tím, že to udělám po druhý a musím se přiznat, že se nepamatuju, že bych sem tohle už nikdy viděl. Určitě ne. Nebo jsem předtím splnil něco jinak, takže možná teď nějaký spoiler. Ale myslím, že nahrávám data jenom nějaký. Nebo se tím vlastně dostávám do té epizody. Což je další věc, co se mě za začátku strašně irritovalo, že to má jakoby epizodický obsah. Vždycky tam vidíme, kdo to udělal, kdo tam jako hraje a tak. Jako seriál, což mě za začátku šlo jako fakt jako blbý. Že to musím vidět pokaždé, radši bych takovou tu plynulou jakoby klasickou hru. Na druhou stranu na ty pravidla jakoby já jsem přistoupil. A ve výsledku to vůbec nevadí. Se tady hodíme na nějakou tu. Dobrý, že můžete s tou mapou pracovat, vlastně tady je všechno, od výběru misí, po poslouchání těch kazet, což jenom byste viděli, jako sbíráte jich prostě v obrovský kvantum, včetně audiokazet. Jasně. Což je docela fajn, jako nevidím důvod, že bych si to pouštěl, ale můžete si to třeba pustit a dál hrát, že to jako běží ta hudba nebo i na pozadí, takže to jakoby nějak... I Snake nosí Walkmana. Přesně, je to Walkman, prostě super. Myslím, že tohleto retro v tom jako je vtipný. A funguje dobře. Jako mě ta, já jsem tu hru sežral i s navijákem, i přesto, že mi tam prostě některé jako věci vadí. Je na ní strašně vidět, že to je japonská hra, podle grafiky a všeho, což... Jakože ten styl to nezapře. Já na to prostě nemám jako objektivní nějaký jako měřítko, ale prostě poznám to. Víš, nevím, jestli to máš úplně stejně. No tak jako něco, je to něco, co jsme se jako navykli být na to citlivý, že to jako poznáš. Jak už má člověk prostě nahráno, tak prostě víš. Prostě poznáš to z té grafiky. Úplně jako na první dobrou. Jseš nějak omezený co do počtu zbraní, který můžeš níst sebou? Seš, máš... Hlavní dvě zbraně, tady vidíte, že mám vlastně nějakou útočnou pušku, nějakou sniperovku. Nemusím mít nutně sniperovku, můžu mít jako, což vám ukážu. Možná ta bazooka na tomto místě eventuálně ne, se dá použít. No, ukážu vám vlastně zbraně, které já můžu jako vyrábět, nebo vůbec jako všeobecně. Mám to rozdělené na sekundární zbraně, to znamená zbraně třeba pistole, což je vždycky pistole, ale může být uspávací, může být normálně klasická, s tlumičem bez, různá síla, různá průraznost a tak dále. Různou kapacita zásobníku a tak, pak mám tyhle ty jako lehčí zbraně, což je furt jako místo pistole. Což já jsem to teda nikdy nepoužil, ale můžu.
což vlastně já můžu ukázat takovou jako potom věc jednu, což je také fajn, když jste v otevřeném prostředí. Několik druhů samopalů jako hlavní, brokovnice, granátomety, snajprovky, kulomety, raketomety, vždycky toho jako je hodně, jo. No koukám, no, že je to fakt. Štít můžu využívat, což štít je mimochodem přesně pro někoho, kdo podle mě si bude chtít dát jako fakt echt jako střílečku a chodit tam, mě by to asi nebavilo, ale jako dobrý je, že to tam vlastně je. Spoustu různých jako pastí, přesně tam můžu mít ty umělý panáky a můžu chytat zvěř. Mm-hmm. Můžu použít kouřové granáty, normální granáty, stanovací granáty, sleep granáty. No prostě je toho jakoby strašný hafo. A právě dobrý, že se můžu do těch misí vracet nebo vůbec jako tam fungovat i bez těch misí. Mm-hmm. Zkoušet si ty různý postupy jako takové jako vlastně soukromý hřiště na to, jak jako tu hru hrát. Jde to, mám to klasicky obligátní krabice, že jo, to tam nesmí chybět. Můžu si vylepšovat tu ruku, která teda vůbec nepoužívám, ale jako můžu si právě kupovat ty nové oblečky. Bude mykat jako jejich různý stupně, kdy vždycky to dovolí třeba nějakou feature navíc nebo něco prostě navíc, vždycky to jako víc třeba vydržíš a tak. Můžeš dělat vybavení vlastně i pro ty svoje, jak tomu říkají buddies, prostě pro ty kámoše, pro toho psa, pro tu kvaje, bufí, pro co všechno dalšího, nevím, ještě. A může si vylepšit tu helikoptéru, to znamená, může umět bojovat a tak dále, jo, že tam prostě teďko, já si třeba se teďko pošlu, abyste viděli, že abych ukázal vlastně úplně jiný styl hraní a zkusím si to vlastně i sám. Tak já si pošlu už nějakou z vyrobených věcí. Že je to nevyrobený, ale něco, co mám. Někdo se ptal i po tom Jeepu, jestli můžeš ukázat to řízení, eventuálně. Jo, můžu, ale musím rovnou přeznamenat, že to řízení je docela tak jako těžkopádný. Co se týče otáčení, nebo tam je taková jedna věc, co vám taky ukážu, což je, co se týče plížení. Pošlu si tady balíček s věcma, s tou vlastně zábalem, že když se plazím, tak se musím jako fakt jako reálně otočit, nebo on prostě bude se plazit pozadu. Mm-hmm. Což tě někdy jako irituje, protože ty prostě si zvykli z těch her, že on automaticky jde na pod... fleku, na pětníku, že no, se ale, stočí. Ale tady je to zase jako, no, je to realistický, je to realističtější, dá to smysl, ale musím říct, že to je jedna z věcí, která prostě designově je úplně blbá. Jo. Protože ti to jako štve, chceš jít po směru, víš, jako nechceš se tam takhle otáčet někde. Takže samozřejmě jako je to reálný, ale přesně vidíš kouzlo her, že když seš reálný, neznamená to, že to je jako zábavný. Chápu. Někdo se taky ptal, jestli ti vadí výměna dabéra. To znamená, že Snakea dabuje někdo jiný, než původně to byl David Hayter, říkám to správně. Ale ptáš se mě na moc věcí, ale jako takhle. Teď to myslím Kiefer Sutherland, pokud si to teda dobře vybavuju. Já tady to nevím a musím říct, že jako když je to namluvený dobře, tak mě vlastně úplně ukradený, kdo to namluvá. To prostě výborně namluvená postava, navíc on moc nemluví. Jo. Spíš, to někdo taky říká. Tam spíš mluví ty lidi okolo. Ale co je... jo, takhle máme tady Jeep, tak já zkusím udělat nějaký prostě atak. Prostě zkusíme střílečku. Ale ono nezaměňujte snakey za snakeama, jo? Ono to je právě na téhle sérii tenhle jako takový blbý, protože není snake jako snake, no. Je to tak. No. Doma střílet člověče úplně perfektně. No jak to tak bývám, to vůbec ale největší teď. Tady v tom, tak ukážem se Jeep. Vždycky nasednu, pejsek nasedne, ale tam jsem ještě někoho nechal. Nevadí. Tam totiž, já mi nemůžem z Jeepu střílet, to se zapomíná. To je jediná nevýhoda. Z koně třeba můžu střílet. Mimochodem ten bullet mě strašně baví. Prostě je to něco... co tu hru oživuje, protože to je takový jako víš, jako že to působí dobře, že ty prostě, když máš štěstí, tak můžeš takhle tři headshoty a... Rozumím. A taky dobrý je, že když se ti nedaří ve střelbě třeba, což se taky kolikrát stane, tak můžeš ty nepřátel jakoby zranit až tak, že vykrvácej. Že to je jako... Ale zároveň třeba se kolem nich motá, říká si, jo, ten už je odsouzený, tak on je schopný vytáhnout pistoli a začít z posledních sil do tebe střílet. Že tam jsou takové jako drobnosti, detaily můžu... Ukážu, že můžu fakt jako všechno využít, jo. Můžu tady z toho fakt jako střílet. To působí docela pěkně.
Jo, teď si vezmu nějakou tu jinou zbraň, kterou jsem si poslal. Klasicky jak jinak v krabici, což je přesně taková jako robot, že jo? Proč ty musíš vlít do krabice pro to, aby si svindal samopal? Jasně, ale... že to je jenom ten for. Jak ale je to prostě for. Jako musí to člověk prostě trochu brát rezervou. Je to, podle mě to jsou hodně odkazy pro fanoušky, kteří tam prostě musí, ať chcete nebo nechcete být. Ovládání. Je to blbý, že jednou páčkou řídíte, druhou se koukáte. To znamená, ta kamera se nesrovnává automaticky. Nesrovnává se automaticky a já musím říct, že mi to strašně připomíná v tomhle Halo. A ani v jednom se mi prostě ty vehikly jako neovládaly úplně dobře, samozřejmě tady jako se to nechová šíleně. Ale je to arkáda, jo, nehrajme se na to, že to je jako realistická hra. Spíš se snaží ty některé prvky jako mít realističtější, jako zábavné prvky. Což si myslím, že je super a těch jako detailů tam je strašně moc. Vrchne se asi oddalu hodně od základny a jdu ze zóny. Ze zóny mise, což je vlastně novinka, aby vlastně to mělo smysl nějaký ten design té mise, tak vy nesmíte jako z určitýho toho perimetru vylíst. No, aby si úplně to nesnažil se nějak oblafnout. Což by asi ani nešlo, ale spíš se to drží takovou tu linii, aby jim to nenarušilo ten scénář, nebo něco, ačkoliv teda říkat některým scénář, si myslím, že až tak úplně nejde. Podle mě ten hráč ten scénář tvoří strašně sám. Myslím ten příběh jako takovej, ale ten průchod tou misí. Já vím o tobě, že ty máš tu sérii fakt rád. Můžeš už teďka jako naznačit, ono to pak vyplne z té recenze, jak tenhle ten díl zařadíš do nějakého svého třeba hypotetického žebříčku, kde stojí, je to nejlepší Metal Gear, nebo no, to ještě nemůžeš teda, říct. Mě teda strašně musím říct bavila čtyřka, kterou jsem když ještě vlastně pro Gamepage recenzoval. A... vyrazilo mi to dech, protože já jsem třeba nikdy nehrál dvojku. Jo, prostě mě minulo, já jsem neměl PlayStation, pak na to PCčka už jsem se k tomu nedostal. A vždycky mě se strašně líbilo, prostě, když bylo takový to, víš, taky to demo z té lodě a tohle, já jsem to úplně hltal, ale vlastně to minulo a hrál jsem až potom na PCčku jedničku. Strašně mě to dostalo a to už bylo v době, kdy ta hra vypadala úplně jako ultra příšerně, ale prostě bavila mě a to si myslím, že jako vůbec jako kouzlo téhle série, že ty hry nemusí vypadat nějak jako geniálně a jsou prostě tam je vidět, že nezáleží tolik na grafice, tady v tomhle případě. Ale ten fakt jako mi vyvrátila trochu čtyřka, která vlastně si myslím, že ve své době vypadala perfektně. Nebo já jsem si ji tak zařadil, že mě se prostě fakt jako hodně líbila. A tahle hra taky, jako ne, nemůžu říct, že to jako vypadá jako příšerně, jo. To absolutně ne, ale jako nehraje grafikou, hraje spíš jako drobnost má, jako hratelností a tak. Ale co se týče jakoby té zábavnosti, mě to baví nejvíc, protože já jsem jako jiný asi hráč, než jsem byl před těma x prostě pěti, nebo to už je díl, 7 let třeba. A mě baví hrát a já si třeba dovedu představit tím, že už nehraju tolik, že tuhle hru mám doma a prostě dlouho zase nějakou další hru nepotřebuju, to znamená, mám PlayStation a na něj 5 her, jedna z nich je tohle a já si ji vždycky rád zapnu. Chápu, takže vrací se k ní třeba i během půl roku. A tím, že nemá jako nějakou podle mě jako stylizovanou grafiku a všechno, tím, že je vlastně tak jako o ničem ta grafika, tak tě to neirituje jako, že bys na to nadával, prostě. Tak ono to působí tak jako neutrálně. Je to přesně. Jako nemyslím si, že to je úplně záměr, já si myslím, protože ten engine jako nezvládá, jo. Že to si kluci udělali, ale ostatně jako není tady žádný prostředí nebo něco, který by vynikalo nějakým detailem, víš, nebo jako něčím, že by si řekl, jo, wow, hustý, jako to není. Dokonce si myslím, že čím seš dál v té hře, tím jako seš jako hnusnějším a hnusnějším trochu prostředí, jo, takže. A myslím si, že se to snad ani nikdo nesnaží jako zakamuflovat, což je ale trochu škoda. Dokonce si myslím, že to mělo skoro zůstat u toho Afganistánu, který tím, jak je samotný jako kopcovitý strohej, prostě jednobarevnej, tak tady ti to nepřijde, ale potom ten střed s tou realitou jako trochu horší, no. No to mě překvapuje, že to říkáš, protože pokud si dobře vzpomínám, on Jarda říkal něco trochu podobného. Nejsem si úplně jistý, nechci mu vkládat do úst případně něco, co neřekl, když hrál ten prolog. A přišlo mi to tehdy jako v hrozným kontrastu s tím, jak jsem si tu sérii pamatoval, protože jako jednička mi přišla, když vyšla na PSX jako technologický etalon. Ta dvojka vypadala taky fantasticky svýho času a konec konců i ten třetí díl, jo, to já jako vím, že jsem z toho byl tehdy jako úplně odvázaný. A o tom, jak na tebe působila ta čtyřka, už si ostatně jako mluvil sám, že? No, jako mě ta čtyřka dostala, já jsem byl nadšený jako příběhem, samozřejmě tam to bylo to na trojce, já pamatuju si ty brutálně jako strašlivý loadingy a dělání vajíček, prostě to jsem myslel, že jenom zhebnu, jo. To bylo jako něco šíleného.
Ale na druhou stranu prostě to byla obrovská hra, myslím, jako, že to vyšlo myslím ve 2008, což je 7 let. A jaký jako vždycky ty Metal Geary měly jako nadčasovost v tom, co se tam dá dělat. Mm-hmm. Že to prostě je vždycky jako něco za něco. Ale jako ta hra, tady vítězí, po těchto her prostě vítězí hratelnost, no jednoznačně. Teď jsem si vzpomněl, že tady jsem to udělal trochu blbě, protože tady jsem si splet trochu misi. A vím, že to jde udělat jako jinak. Hodně steltově a mimochodem tahle ta konkrétní mise, řeknu vám, že jsem u ní strávil jako asi tak jako 3 hodiny na to, abych ji potom na po 10. udělal za 5 minut. Což je ale zase super, že jo? Protože já z začátku třeba tu hru jsem si až užíval až tak, že jsem třeba jako hodinu pozoroval základnu, zkoumal jsem co, kde, chování a tak, aby prostě těsně před koncem jsem to nějak totálně podělal. A normálně moje srdce, jsem byl zoufalý. Za každý restart třeba, když restartuju misi od začátku, jdu od začátku, když restartuju od checkpointu, hodnocení dolů. Mm-hmm. A to nechceš. Hm. Mimochodem výhoda, teď to vidíte s tím, jak mám toho pejska, tak vidíte, že on mě označuje nepřátelé sám, který se mi ale nedávají do mapy. Ty si musím označit sám, ale já je vidím aspoň takhle, že on mi jako vyčmuchá. Mm-hmm. Na dálku a vyčmuchá vlastně spoustu dalších jiných věcí. Každá ta postava má prostě něco do sebe. Quiet vám je i dokonce označí na mapě. Zase má spoustu jiných jako nevýhod nebo výhod. Což je třeba jedna z věcí, která je otravná. Třeba je super, že i v rámci těch misí je spousta side jakoby, úkolů, který teda nevím z jakého důvodu nejsou od začátku patrný. Mm-hmm. Což mi je trochu škoda, protože třeba na tohle přijdeš náhodně a zjistíš, že to jako je bonusová část mise. Což bys akorát věděl, že třeba nevím, bonus té mise je zachránit rukojmí, najít tolik a tolik věcí, nikoho třeba nezabít nebo tak, ale prostě máš tam otazničky, což tady bude. Takže musíš si na to přijít teda sám. Tak možná, když se to hraje po druhý, nebo já jsem to tady možná splnil, tak už to mám otevřený. Ale když to hraješ poprvé, máš tam všude otazničky a víš prd. Možná to je proto, aby ti to něco neprozradilo, ale... Ale trochu mě to jako mrzelo, protože já mám tady ty jako věci rád docela v těch hrách. Ty bonusy. Je to z důvodu, proč třeba ty mise opakovat, jo? Zkoušet to znova a znova. Jo. Nejsem vidět tma. Výborně úplný prd. Ale... Doufám, že rychle vstane. No tak to jsem úplně podělal. Takže vidíte, že to nepodělal. Ale tak jsem tady nějaké souboje. Vzhledem k tomu, že mi teď už po nic nejde, tak z toho uděláme trochu střílečku. Ať aspoň vám dokážu, že to taky jde rád, tady se hodně vezmu jiný samopál. A to děláme trochu bordel. A do toho máme bouři, to už bude zvadné. Já jsem jednou zranil. Je prd úplný. Teď jsem označený, ale taky už tam polehává, už je zraněný. To znamená, že je vyřazený. Jo, ale nemám náboje, no nevadí. Jistota. Koukám, že nic neponecháváš na hodě. No, věř mi, že se mi to párkrát vymstilo. No, já jsem to pochopil z toho vyprávění o tom, jak po tobě vystřelí jako na poslední chvíli. Tak a teď oni šli všichni hledat tady tohle, tohle je hezký, jak jsou tam seřazení. A ukážem si třeba tu střelnost dí. Což tady týře jde. A budem hodně šílený. Jde? No, oni mě přesto se střílej, já chci taky zabít, kurník. Pistolku. Vám se, že nadešla svá poslední. No, nadešla má poslední chvíli, moc jsem to jako... Musím uznat, že jako bez zvuku to úplně hrát nejde, protože to se člověk dá trochu nejmenu. No tak, aspoň si ukázali tu zběsilou část. Jde to tak hrát, jako musím říct, že já v tom nejsem úplně dobrý, proto mě baví stealthování, ale prostě... Jasně, rozumím. Výhoda je, že loadingy jsou rychlý. Nevýhoda je, že nikdy nevíš, kde tě ten loading nechá, jako kde začínáš. Dobrý, já vám teď ukážu. Jestli máme čas a povede se mi to. No, blížíme se závěru vysílání, ale... Tady je nějaká alternativní cestička, rozumím tomu správně. Je tady alternativní cestička, na kterou jsem jako přišel docela rychle, ale tím, že jsem tam dělal blbosti, tak jsem si to vždycky zatěl. Jo, třeba můžeš vylíst tady tu mezírku. A teď už je to skoro totální asasin. No je. Ale to je jako super, jako mě to, víš, jako baví tě to. Ne, tohle se mi líbí, že bych to nečekal. Vidíš, že proto checkpointuje se všichni restartujou, ale ta hra ti dá takovou jako, řekne ti, seš trochu blbej, že musíš vůbec takhle udělat, tak ti všechny nechá označený, víš.
Aha, jasně. I ty, co jsi třeba neoznačil, takže ale snadně narazil. Takže tam se jako začíná znova, ale máš ponechanou začíná určitou výhodu. Začíná u toho výhodu. Checkpointu, proto u toho checkpointu, když začneš u checkpointu, tak ztrácíš výhodu toho hodnocení. Mm-hmm. Tak jako trochu neštve, někdy musíš se jako na ty věci vylejzat tady po své pomocí tlačítkem a někdy prostě to nejde a moc se no, tam, já koukám, že tam, někdy tam prostě po metru jako šoupé a... Nebo tady nám trošku ten model jeho prochází tím keříkem. No, no tak, ale vlastně jako představa, zase, představa věře, že ta klasická, že neprojdu jako keřem, a budu ho muset, jako nedej bože, že to bude udělat tak, že nebude schopný ten... Ne, dala jsem se jenom, že se nějak no, nebohne, že ale, to... Ale jo, potom... ale když jdeš kolem něčeho jako většího, tak jako reaguje to trochu. Není to jako úplně tupý. A tak to je to prostě daný tím, já vždycky říkám, že čím ty hry líp vypadají, tak tím spíš si takových věcí všimneš. Aha. Že to vlastně do jistý míry taky vizitka té kvality, protože... Dřív by nás vůbec nenapadlo o takových věcech uvažovat, ne. Že jo, teď tě to praší do očí až v souvislosti s tím, že zbytek té hry vypadá realisticky. No, to je a tak jako výhoda vypadá. Takováhle hra. Jo, tam lídá. Jo, tady, jo, tak vidíte, jak, jestli budu mít štěstí, trochu, to potřebuju. Tam ukážu, jak tato mise jde dohrát jako za 2 minuty. Tak jako není tady, jako je to násilný, ale zase je to tak násilné, že to udělá. Tady si představit, že jsou týpci, kteří jedou tu celý s pistolkou. S pistolkou na uspávání, se snajperovkou na uspávání, ale já nevím, s čím všim na uspávání. A nezabijou nikoho, nebo i takový borci, který prostě to fakt vyplížejí celý. Tož podle mě jako jde, sice asi hodně těžko a zabere to hodně času, ale jde to. Což jako ty jako blázny obdivuju, ale tak jako když někdo dokáže jako dohrá Bloodborne na pedálech od kola, tak... tak už jde asi jako všechno, no. Někdo se ptá taky v chatu na návaznost na ty předchozí díly a obecně další hry, když to vezmeme chronologicky, tak... I když ty no, si říkal, že si to jako může zahrát každý, tak to jde logicky je tam asi očekávat. Je tam návaznost a dokonce bych řekl, že jako... Když přimouřím obě oči, tak je i logická. Mm-hmm. A je přesně udělána jako takhle. Já jsem zastánce té myšlenky, že každý jednotlivý díl je dobrý sám o sobě, aniž bych o tom věděl prostě cokoliv. Prostě je, protože ten příběh jako tě pohltí, on to samozřejmě udělá i tak, že je to samostatný, navazuje to tak jako podle mě i to občas trochu křečovitě, ale byl jsem ty podobný postavy, nebo stejný, nebo jinak mm-hmm. prostě. Udělaný, protože samozřejmě ten Metal Gear je tak jako, že máš Solid Snake a Liquid Snake a Snake Snake a 10 variant Snakeů a 10 variant Ocelotů a tak dále, ale vlastně to má jako svoji zvrácenou logiku v té hře, jo. Mimochodem mise splněna, pokud jsem to úplně neto. Jo, nebo aha, ještě musím... Co to musím udělat? Jedno. No, já nechci rušit rozjímání, ale... Myslím si, že v podstatě jako v základu tým se splněno. Mm-hmm. Já jsem právě chtěl říct, že se jako náš čas pomalu, ale jistě naplnil, takže... Jestli takhle považuješ tu misi za ukončenou, tak... No, tak jestli... Jakoby tu hlavní část tým se určitě, no, takže já si myslím, že v pohodě a... Ale hlavně doufám, že se diváci to jakoby užili, že viděli jakoby jakým způsobem různým ta hra jde hrát. Jo, teď ještě rychle se koukejte, já to tam ještě že unesen tam, udělal jsem trochu rozruch a celá základna na nohou, jo. Mm-hmm, všichni jdu ze svých pozic a tak dále a takhle se chovají při různých situacích. Mm-hmm. Jo, že to není jako, že stojí furt ten panák tady. Rozumím. Že to jako žije. Že si jako všimli, si že někdo zmizel a neřeknou se, a tak je pryč prostě. No přesně, dokonce i u těch vojáků, jako oni si taky počas všimnou, že jich tam je 5 a ne 10, jo. Mm-hmm. Takže jako má z toho člověk dobrý feeling a jako dává si trochu pozor na to, jak to hraje, což je fajn. Super, já myslím, že to byla pěkná ukázka, snad i vy, kteří jste si neuměli třeba přesně představit, jak bude ta nová generace Metal Gearu fungovat v otevřeném prostředí, a nebo naopak jste třeba vůbec žádný díl ze série Metal Gear Solid nehráli, tak už teďka trošku jako tušíte díky Honzovi. Takže mu to doporučuju. No a
víc se dočtete pochopitelně v recenzi, která by měla určitě být tenhle ten týden, o tom jsme se tady s Honzou bavili, takže to já už beru v podstatě jako závazný termín, den si ještě slibovat nebudeme, ať jako není Honza pod tlakem, a pokud se chcete dovědět víc, zajímá vás přesně, jak Honza tu hru hodnotí, jaký nad ní nakonec vynese verdict, protože je jasný, že se mu líbí, ale jestli to bude absolutní známka, nebo trochu nižší a bude za něco ubírat, protože dneska jsme spíš chválili, ale vidím, že tam je nějaký prostor ke kritice, tak se neváhejte určitě vrátit k nám na web, abyste se dočetli ve vyčerpávající bezesporu recenzi všechno ostatní. Já ti moc krát děkuju, že jsi přišel. Já děkuji za pozvání. A s váma se těšíme zase zítra. Na viděnou. Mějte se. Čau. Ahoj.